Molto molto bene. Thank you.
Vítaj. Vítam. U nás hore. Treba tam cvakačku, lebo sa není cvaknutý. Lebo ťa kamery. A za chvíľku takéto počasíčko.
kokos, ale jak to je možné, že za jakou chvíli se to počasí změnilo. Thank you.
Bratře. Bratře, týmto sa asi končí naša výprava, bohužiaľ. Ideme, Jamie, sa konečne opucovať, lebo... Ale těší, ale pekko. Další těšíme. Kdyby si měli něco těšit. A?